jméno je Petra Dolejšová, jsem advokátka z advokátní kanceláře eLegal a za 20 minut bych vám chtěla shrnout GDPR, což je nařízení, které určitě všichni znáte. Pochopila jsem, že polovina z vás je tady jako zástupce CRM systému, polovina z vás je tady jako zákazníci těch CRM systémů, takže budu se snažit za těch 20 minut pokrýt tak nějak vlastně všechno a myslím si, že všichni z vás už by se v tom měli orientovat, protože za měsíc máme teda účinnost toho 25. května, takže si nemyslím, že by tady byl někdo, kdo o tom neslyšel. Je tady někdo takový, nebojte se. Není, super. Tak jdem na to. Čím vždycky začínám své přednášky a co vám nikdy neodpustím, je to, že všichni máte povinnost znát zákony, že neznalost zákona neomlouvá. Víte, kolik máme předpisů v České republice? Moc? A kolik to tak zhruba je? Je to asi 15 000 právních předpisů. Neznalost zákona neomlouvá, takže my všichni máme povinnost se orientovat ve všem. A vy všichni, co jste podnikatelé, moc dobře víte, že nesete odpovědnost za to, co děláte. Takže je mi úplně jedno, jestli jste vystudovali matiku, biologii, chemii, nebo marketing, nebo IT oblast. Prostě v momentě, kdy říkáte, já jsem odborník, já poskytuju služby, tak odpovídáte za to, že znáte veškerou oblast, která se k těmto službám pojí. Takže vy všichni odpovídáte případně za škodu, kterou způsobíte. Tak to je jenom takový bubák. Já osobně si myslím, že k GDPR není potřeba přistupovat s panikou, protože úpravu, kterou nám GDPR přináší, tady máme nějakých 18 let. Všichni určitě víte o zákonu 101/2000. To /2000 nám napovídá, že už to tady máme nějaký ten pátek. A myslím si, že GDPR nepřináší vůbec žádné novinky, až asi na tři. První je, že nám mizí nějaké dokumenty, jsou nahrazené novými. Druhá věc, máme tam nějakou osobu pověřence, což je taková novinka, která se úplně nepovedla. No a třetí novinkou je, že tam máme teda zvýšené pokuty. Díky těm zvýšeným pokutám se toho chytla média, začala to nějakým způsobem dramatizovat. Myslím si, že ta dramatizace není úplně na místě a ten humbug je trošku zbytečný, taková nafouknutá bublina. No a jdeme na to. Co jsou to osobní údaje? Je tohle osobní údaj? Ano, ne? No určitě ano, 100% ano. Mám tam dva lidi, to, že je neznáte, to je mi trošku jedno. Prostě mám tam dvě fotky a určitě existuje někdo, kdo je zná, ty lidi, takže určitě jo. Telefonní číslo. Určitě ano. Co když se jedná o telefonní číslo zaměstnance? Ano, ne? Určitě ano. To je jeden z největších omylů, že když mám služební telefonní číslo, že se nejedná osobní údaj, vždycky se bude jednat, jo? Proč si myslíte, že mám telefonní číslo zvýrazněné červenou barvou? Protože je moje, že si ho případně uložte, ale taky protože úřad říká, mobilní telefonní čísla jsou jedny z nejtítěrnějších osobních údajů. Pokud na někoho máte mobilní telefonní číslo, zjistíte si o něm první, poslední. Já jsem tomu úplně nevěřila, asi půl roku zpátky jsem si udělala takový vlastní test. Seznámila jsem se s jedním týpkem na Tinderu a věděla jsem, že se jmenuje Martin a dal mi na sebe telefonní číslo. Já jsem si chtěla zjistit, jestli teda opravdu o něm něco vygooglím nebo ne. Tak samozřejmě s jeho předchozím souhlasem jsem si dala to telefonní číslo do Google, dala jsem tam Martin a telefon a Google mi vyhodil asi 7 let starý inzerát o tom, že Martin prodával uhlí, protože přecházel na tepelné čerpadlo. Přes tady ten inzerát jsem si zjistila, jak se jmenuje příjmení. Jméno příjmení jsem si hodila na Facebook a už jsem frčela. Už jsem věděla, kde dělá, co dělá, s kým dělá, jaké má kamarády, jaké má koníčky, jaké měl partnerky, proč se rozešli, kam jezdili na dovolenou. Tohle jsem si zase vzala, hodila jsem si to zpátky do Google a měla jsem čtení na celý víkend. Takže prosím vás, opravdu k mobilním telefonním číslům přistupovat extrémně opatrně. Tak, co jméno příjmení? Ne. Ne, jméno a příjmení není osobní údaj sám o sobě. Když řeknu, šla jsem sem a potkala jsem Pavla Nováka, víte, o kom se bavím? Určitě ne. A když řeknu, potkala jsem Pavla Nováka, toho zpěváka, dali jsme kafe, víte, o kom se bavím? Asi už byste měli tušit, kdo netušíte, tak vygooglete. Ale samo jméno a příjmení o sobě není osobním údajem. Pokud tomu dáte další identifikaci, jedná se o osobní údaj. Tak, co e-mailová adresa? Moje služební, firemní? Určitě ano, jednoznačně ano, to je jako ten telefonní, to telefonní číslo. Co tady tyhle? info@illegal.cz, tady tyhle obecné e-mailové adresy. Myslíte si, že ne?
To jste naivní. Samozřejmě, že ano. Proč? Protože většinou z těchto e-mailových adres někdo komunikuje, podepisuje se. Jo? Třeba z téhle komunikuju já. Podle současné právní úpravy se jedná o osobní údaj. Podle GDPR tam je jako v úvodu napsáno, že kontaktní údaje na firmy nebudou osobními údaji, takže to malinko vypadne. Ale prosím vás, pro vás, pokud děláte CRM systém nebo pokud s ním pracujete, tahle výjimka je vám úplně k ničemu, protože se vám bude blbě odlišovat v rámci třídění kontaktu, co je firmní údaj obecný a co ne. Jo? Takže jenom abyste věděli, že to tam je. Co kukyny? A priori je potřeba k ním přistupovat jako k osobním údajům. Prosím vás, to nám řekly soudy. Číslo bankovního účtu? Ano, ne. Ano i ne. Kdy ne? Když to bude firemní účet, přesně tak. Co číslo bankovního účtu na OSVČ? Určitě ano. OSVČ jsou fyzické osoby, takže určitě ano. Co IČA? Úplně ta samá situace. U firem ne, u OSVČ ano. Pak tady mám nějaké IP adresy. Tak co IP adresa? Tam nám soudy řekly, že a priori je potřeba k IP adresám přistupovat jako k osobnímu údaji, jak k dynamické, tak ke statické IP adrese. Takže prosím vás, ano. Tak, co tady? Třeba mám údaje o své objednávce. Šla jsem na e-shop a objednala jsem si CDčko, mám tam třeba Pearl Jam nebo YouTube. Tak, a co údaje tady v té objednávce? Jsou to osobní údaje? Tady ta objednávka? Informace o tom, že YouTube vydalo CDčko Achtung Baby? Pár let zpátky. Jo nebo ne? No to si pište, že ano, prosím vás. Tohle jsou informace, které vypovídají o mém nákupu, takže pokud to máte někde v databázi, tak se jedná o osobní údaj, byť je to nějaká obecná věc. Tak, co když mi vyjde v Hospodářských novinách článek? Fotka? No to už musíte vědět, jasně, že jo. A co rozhovor v těch Hospodářských novinách? To, jak jsem odpovídala novináři spisovně a celou větu. Jo nebo ne? No to si pište, že ano. Tak, a co třeba recenze? Když napíšu na Facebook, že jsem, tady nevím, co to mám za recenzi zrovna, že jsem jela s ATPem do USA, že to bylo super. Jedná se o osobní údaje tady v tomhle případě? Ten příspěvek je osobním údajem? 100% ano, určitě ano. Mám tam jednak jméno příjmení, mám tam jednak svoji fotku. Proklikem půjdete na můj veřejný profil a to, co jsem napsala, to jsou taky všechno osobní údaje. Takže to jsou osobní údaje. To je všechno, co se pojí ke konkrétní fyzické osobě. Jakékoliv informace, byť jsou obecné v nějakém obecné rovině, jako CDčko, YouTube, Achtung Baby a podobně. Pokud se to pojí ke mně, ta informace, je to osobním údajem. Já ještě říkám takovou FBI pomůcku. Já říkám, pokud dáte FBI nějaký údaj a FBI bude schopná se dopátrat, ke komu se ten údaj vztahoval, tak se jedná o osobní údaje. Rozumíme si? To znamená, celý svět je vlastně složen z osobních údajů. Tak, potom máme specifickou kategorii osobních údajů, jakou? Podle současné i budoucí jsou to citlivé osobní údaje, od GDPR to budeme jmenovat zvláštní kategorie osobních údajů, co tam patří? Sexuální orientace? O čem se na prvním rande většinou nebavíte? Byť teda o té sexuální orientaci byste asi jako teda měli. Náboženství? S náboženstvím trošičku souvisí zase v civilní rovině. Politická orientace, politická příslušnost. Co dál? Zdravotní stav, ten byste možná taky mohli zmínit na rande. Co dál? Biometrické údaje. A pak tam máme ještě jednu a to je členských odborech. Tak, prosím vás, pokud zpracováváte tyto osobní údaje, je potřeba zvážit, jestli je potřebujete, to za prvé, a za druhé si nechat nastavit dokumenty právníky, protože v případě citlivých osobních údajů tam ty kontroly jsou malinko podrobnější a je potřeba ty dokumenty trošičku poladit víc, jo? Tak jenom abyste věděli. Tak, takže víme, co jsou osobní údaje. Co je to zpracování, to je, co děláte kdykoliv, jakkoliv automatizovaně nebo systematicky, tam není moc o čem. A potom je potřeba rozlišit správce a zpracovatele. Půl na půl tady budete správci a zpracovatele. Takže kdo je kdo? Já to vždycky ukazuju na fotce sluhy dvou pánů a vždycky říkám správce. To je ten, co ponese odpovědnost úplně za všechno, co se bude dít s osobními údaji. A je to pán.
ten pán říká, potřebuju zpracovat osobní údaje z toho a toho důvodu a potřebuju s nima dělat to a to. To znamená, pán si diktuje, potřebuju osobní údaje, protože. A protože ten pán většinou nestíhá ty osobní údaje zpracovávat sám, tak si na to bere sluhy, bere si zpracovatele. Ti sluhové dělají to, co ten pán řekne. Pokud se sluhové utrhnou ze řetězu a začnou si dělat s osobními údaji to, co chtějí oni, stávají se z nich správci. Teď. Ten zpracovatel neponese odpovědnost za to, jak se ty osobní údaje nabírají a co se s nima děje, ale jenom do okamžiku, než může nebo má zjistit, že se děje něco nekalého. V momentě, kdy ten zpracovatel zjistí, že ty osobní údaje jsou zpracovávány nezákonně, má povinnost oznámit to tomu svému pánovi, tomu správci a přestat takové údaje zpracovávat. Pokud tohle zpracovatel neudělá, ponese odpovědnost za nesprávné zpracování, stejně tak jako ten správce. Teď. Mezi správcem a zpracovatelem už v současné době musí existovat písemná zpracovatelská smlouva. Kdo ji nemá, má tak trošku problém, protože se dopouští přestupku už nyní. Kdo z vás má zpracovatelské smlouvy? Super, měli jste ještě loni? Měli, jo? Super, perfektní. A vy jste ze CRMka? Software? Ne, jste správci. Dobrá práce. Super. Takže prosím vás, zpracovatelské smlouvy si nějakým způsobem pohlídejte. Tak. A protože jsme v online světě, tak abyste si nepředstavovali zpracovatele jenom jako nějaké lidi, agentury a podobně, tak se mrkneme na to, jak vlastně zpracovatelé vypadají. Mám tady třeba nějaký docházkový systém Alveno, který nějakým způsobem eviduje docházku našich zaměstnanců. Zaměstnanec přijde, pípne si a my tam řešíme, v kolik hodin přišel, kdy byl na dovolené, kdy měl sick day a podobně. Tak, kdo je správce a kdo je zpracovatel takovýchto dat o našich zaměstnancích? Illegal, advokátní kancelář, bude? Správce, protože říkáme, potřebujeme evidovat docházku a potřebujeme to dělat z toho důvodu, že nám to přikazuje zákon. Kdo bude zpracovatel? Alveno. Bude to poskytovatel softwaru Alveno. Ale prosím vás, jenom za podmínky, že to Alveno nemáme pevně nainstalováno u nás v hardwareu, prostě v momentě, kdy ten software je nějakým způsobem aktualizován zvenku. To znamená, Alveno má možnost upgradeovat, Alveno má možnost nahlížet, něco nám na dálku s tím systémem dělat a tak dále. Pokud bychom to měli napevno, ten software instalovaný v počítačích a Alveno by se do toho nedostalo, nebude se jednat o zpracovatele. Tak, mezi náma a Alvenem musí existovat zpracovatelská smlouva. Kde ji najdem? Nejčastěji, úplně nejjednodušší varianta, kam ji dát. Do všeobecných obchodních podmínek, do licenčních ujednání. Jo? Nepředstavujte si, že musíte jít za Alvenem a nechat si podepsat papír. Prostě vás to jde krásně švihnout do VOPček. Tak, potom tady mám třeba s CRMko ještě dinosauří Abru. V té Abře si evidujeme naše klienty, co se poskytlo, kdy se poskytlo, kolik se fakturovalo zase. Illegal bude správce a Abra bude zpracovatel, jo? To znamená, CRMka jsou zpravidla v postavení zpracovatelů a lidé, co je používají, jsou v pozicích správců. A zase nejjednodušší způsob, jak jim udělat tu zpracovatelskou smlouvu, dát to napevno do VOPček. Tak, co cloudy? Jednoznačně v pozici zpracovatelů nahrávám do nich nějaké údaje, takže když budu mít třeba Excelovou tabulku a v té Excelové tabulce si budu evidovat databázi klientů, bude Excel, respektive Microsoft, zpracovatelem osobních údajů? Nebude. Proč? Protože když to dám do Wordu, tak mám počítači, nikde mi to ten Microsoft jako nemá možnost vzít a něco s tím dělat. Ale v momentě, kdy ten dokument nahraju na OneDrive, to znamená zpřístupním ho do cloudu, ten okamžik je potřeba si udělat tu zpracovatelskou smlouvu, protože z Microsoftu se najednou stává můj zpracovatel. Rozumíme si? Pecka. Jdeme dál. Teď vám ukážu, proč má Facebook a Google pobočku v Irsku. V momentě, kdy budete chtít osobní údaje nahrávat do cloudu na servery, které jsou mimo Českou republiku, je potřeba si uvědomit, kde ty servery fyzicky jsou. Proč? Protože současná úprava i GDPR říká, osobní údaje mimo Českou republiku můžete dávat, ale jenom za předpokladu, že za prvé servery a ten podnik je umístěný v Evropské unii, a pokud není umístěný v Evropské unii, musíte si zjistit, jestli
ten stát, například pokud ten server bude v Indii, má nějakou výjimku ze strany Evropské komise nebo ze strany úřadu. A pokud v těch seznamech s těma výjimkama ten stát nenajdete, tak musíte draftovat takzvané standardizované doložky, anebo musíte žádat povolení úřadu, které dneska trvá tak 2-3 roky v průměru, protože úřad je trošku zavalen. Takže prosím vás, doporučuju, pokud jste CRMka, držte svoje servery v Evropské unii, ulehčíte tím práci vašich správců. Pokud nechcete být v Evropské unii, tak si prosím vás zjistěte, jestli spadáte pod nějakou tu výjimku. Jo? Tak a teď. Kdy teda můžete vlastně zpracovávat jako správci? To je vlastně gro a celá podstata toho, té úpravy zákonné. Vy můžete zpracovávat osobní údaje jenom a pouze ze dvou důvodů. Úplně jednoduché. Za prvé, zákon vám to někde povoluje. A za druhé, máte souhlas těch lidí, kterých zpracováváte ty osobní údaje. Teď spousta lidí, spousta klientů za mnou přijde a řekne, na zdraví, řekne, dobrý den, my se neorientujeme v právních předpisech, chtěli bychom teda všechno nastavit cestou souhlasu. No a to prosím vás právě nejde, to je ten problém. GDPR říká, tam, kde zákon přikazuje zpracování nebo vám ho umožňuje, vy nesmíte sbírat ty souhlasy, protože byste tím mátli ty lidi a říkali jim, máte větší práva, než ve skutečnosti máte. To znamená, vy se musíte orientovat, kdy ten zákon umožňuje zpracování, ale teprve pokud zjistíte, že neumožňuje, chtít souhlas. Teď, kdy ten zákon umožňuje zpracování? Jsou to složkové právní předpisy, zákoník práce, daňové předpisy, důchodové předpisy a tak dále. A potom v GDPR máme 4 takové základní důvody. Je to buď plnění smlouvy, nebo oprávněný zájem, nebo tam patří veřejný zájem, nebo životní zájem. Vás se bude nejčastěji týkat první dva důvody. Jak k tomu teda přistupovat? Za prvé. Vždycky jako správci si musíte říct, proč potřebujete dané osobní údaje zpracovat. Je to z důvodu vedení databáze firmy, je to z důvodu e-mailového marketingu, je to z důvodu vedení docházky, je to z důvodu, že potřebujete splnit smlouvu. Potom se zeptáte, jaké ty osobní údaje pro tento daný účel potřebujete. A pokud toto máte definováno, tak se podíváte, jestli vám to ten předpis někde umožňuje. Ať už ten složkový, anebo to GDPR. V momentě, kdy zjistíte, že umožňuje, tak už nepůjdete cestou nastavení souhlasu, akorát tím vám to tak trošku nekončí, musíte vydraftovat dokument, který se jmenuje informační povinnost. To znamená, pokud se zastavíte v bodě 3 a řeknete, takové zpracování mi umožňuje zákon, nasadíte informaci, pokud vám to ten zákon neumožňuje, budete chtít souhlasy. Tak. Pokud jste poskytovatelé CRMek, co byste měli vlastně zvládat z pozice těch zpracovatelů? Co by po vás klienti měli vyžadovat a budou vyžadovat? A pokud jste tady jako správci, tak co byste měli vyžadovat po těch CRMkách? Za prvé, abyste zvládali evidovat dokumentaci, papíry v tom CRMku. Proč? Protože úřad, když přijde na kontrolu, bude chtít vidět, jak vypadaly nasbírané souhlasy, jak vypadaly informační povinnosti. Takže nějakým způsobem byste měli zvládat evidovat tady toto. Dál byste měli umět ve VOPčkách nebo v licenčních ujednáních těm klientům generovat zpracovatelské smlouvy. Nemusí to být zvláštní dokument, lípněte to jako článek, jako ustanovení do těch VOPček, nebo to udělejte jako přílohu. Lidé vám stejně, když vám nasmluvňují to CRMko, ten software, tak vám stejně odklikávají smluvní podmínky, tak to tam prostě vecpěte, tu zpracovatelskou smlouvu. To bude první věc, o kterou by ti správci měli mít zájem. Za druhé, vaše softwary by měly být zabezpečené. Já vždycky říkám, že GDPR je hlavně právní a IT business. Proč? Protože spousta softwarových společností vám bude nabízet perfektní zabezpečení, perfektní řešení, protože GDPR, protože až 20 milionů euro pokuty. Myslím si to mediální masáž, já si nemyslím, že je potřeba se bát těch pokut, ale to zabezpečení by mělo odpovídat tomu, co ten software vlastně dělá. Pokud poskytujete softwary třeba nějaké klinice, poliklinice a tak dále, to zabezpečení by mělo být na vyšší úrovni, než když děláte CRM nějaké menší firmě a podobně. Dál byste měli být schopni v tom CRMku evidovat souhlasy. Proč? Když přijde úřad na kontrolu a řekne, potřebujeme vědět, jak vypadaly dané souhlasy, tak by nemělo úřadu stačit, jenom že ten souhlas vypadal takto vzorově. Pokud sbíráte do CRMka data od klientů, kteří vám zaklikli souhlas, tak by se měl exportovat text toho souhlasu do toho CRMka. To znamená, mělo by to být navázáno přímo na ten kontakt tom CRMku. Tohle byste měli zvládat. Dál hodně to potom pomůže vašim klientům, správcům osobních údajů. Pokud jim nastavíte v CRMku nějakou časovou filtraci,
protože všechny osobní údaje musíte zpracovávat jenom po dobu určitou. A tu určitost té doby si nastavují vaši klienti. To znamená, pomožte jim v CRM-ku nastavit filtraci, hele, už je potřeba smazat tento kontakt, hele, je potřeba přesmluvnit tento kontakt a tak dále. Jo? To si myslím, že hodně pomůže všem klientům. Dál. Systémy, které automaticky zpracovávají osobní údaje, poslední slide, by měly umožňovat logování. To znamená, pokud něco přibude v databázi, údaj o tom, že tam něco přibylo v tolik a tolik hodin, takový a takový údaj, ale zároveň by to mělo logovat, kdo do toho softwaru vešel, v kolik hodin, co tam dělal, jaký zaměstnanec a podobně. Tohle všechno GDPR vyžaduje, ale zase je to přiměřené tomu, k čemu to CRMko slouží, komu slouží. No a potom si pohlídněte, prosím vás, ty servery v Evropské unii, protože pokud půjdete mimo Evropskou unii, tak vaši klienti se zblázní, protože budou muset řešit nějaké vyvážení osobních údajů za hranice Evropské unie a to nebude úplně uživatelsky friendly, takže to si pohlídejte. Spousta klientů, co je zpracovateli, za mnou chodí a říká, můžeme se nějak zříct odpovědnosti, můžeme do VOPček napsat, že my jsme jenom zpracovatelé a vy si pohlídejte zbytek, můžeme jim říct, že my neodpovídáme za špatné zpracování a tak dále. Prosím vás, z hlediska práva tohle nejde. Vy jste zpracovatelé, vy odpovídáte za to, že jako zpracovatelé děláte to, co dělat máte, že jste zabezpečení, že umíte toto nebo tamto. Pokud si napíšete do VOPček, že za nic neodpovídáte, že za nic nenesete odpovědnost, jako dobrý, tak to tam dejte. Má to nějaký psychologický efekt, ale právní dopad veškerý nulový. Jo? Takže myslete na to a prosím, zkuste být v souladu s tím GDPR. Ona to není až taková tragédie. Myslím si, že jako polovina z vás už to má stejně připraveno z toho minulého období. Tohle je fakt poslední slide, přísahám. Spousta lidí se mě ptá, jestli potřebuje pověřence. Pověřence potřebujou jenom ti z vás, kdo mají jako hlavní činnost zpracování osobních údajů citlivých ve velkém, anebo pokud máte monitoring chování. Zeptejte se sami sebe, co je vaší hlavní činností. Já si myslím, že vaší hlavní činností je IT, případně pokud jste z práce, tak se na to odpovězte sami. Takže za mě, vývojářské společnosti, pokud neděláte monitoring chování těch lidí na trhu, nebo pokud nezpracováváte ty citlivé osobní údaje ve velkém, pověřenec není potřeba. Pokud se tam náhodou najdete, že byste ho potřebovali, prosím vás, nevěžte hlavu, není to tragédie, nikde se nepíše, že pověřence potřebujete na plný úvazek. Podle toho k tomu přistupujte. Té práce tam nebude tolik pro pověřence. Ze začátku to bude pár hodin týdně, potom to bude pár hodin měsíčně, takže podle mě žádná tragédie se nekoná. Za mě GDPR jedna velká bublina. Uvidíte, že za měsíc ta bublina splaskne, média o tom přestanou psát. Bude to všechno v pořádku, konec světa se nekoná, zavírat nemusíte a to je asi za mě taková jako jediná message, abyste k tomu přistupovali s chladnou hlavou. Pokud byste k tomu měli někdo něco, tak tady budu ještě po tady tomhle bloku, tam někde v hale, pokud byste se potřebovali na něco zeptat, tak mě kontaktujte. Konzultace děláme první hodinu zdarma, takže pokud byste potřebovali třeba v nějakém větším rozsahu si projet třeba vaše software a podobně, tak mi napište, zavolejte. Můžeme se domluvit, můžeme to probrat. Přeji vám krásný zbytek dne.